8 hodin 28 minut. Díváte se na Primu a na CNN Prima News. Dnešek je velmi významným den, co se týká fotbalu. A to mě zajímá, Veroniko, jaký ty na to máš pohled, protože Stéphanie Frappart je fotbalovou rozhodčí a v posledních 2 letech bych řekl, že rozbíjí jedno překvapení za druhým a dnes bude první ženou, která odřídí utkání mužské ligy mistrů. No nádhera. Libore, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se tady máte ve spolek? Se máme úplně výborně, jsme trošku. Ty jsi tady mluvil o nějakém překvapení, jsem slyšela tak nějak za dveřmi, tak doufám, že mi prominete, že teď vám naruším trošku nový den a nečekaně do něj vstoupím, i tak, že tady teda jako absolutně nemám nic dělat. Člověk, který říká, že si nalijem lahev čistýho vína, teda lahev v sklenici. A už je to tady. Ne, Libore, samozřejmě vzhledem k tomu, že dnes je 2. prosince, ano. Tak my jsme si tento Britney Spears má narozeniny, přátelé, je to velká událost. Ne, tento den nemohli nechat ujít ani samozřejmě u nás v novém dni a proto jsme se s kolegy rozhodli, že v tento den, kdy tady slavíš to velké životní jubileum. 67 let. Přesně tak. Mimochodem, kdybyste tady nevěděli jaké, tak to najdete i na Liburově Instagramu, tam to všechno je krásně popsané. Tak bychom rádi společně s tebou si připomněli ten tvůj velmi pestrý dosavadní scénář tvého života. Je tam všechno. Je tam úplně všechno. No. Je tam úplně všechno. Zhrnu to do velmi takového naňaného scénáře, ale... Jestli je tam všechno, tak... No, ale... počkej, tak jestli můžu no je... ti pogratulovat k tomu... Já jsem vám významné... seděl, já jsem z toho... Já nesnáším překvapení. Já ty věci prostě se snažím všechny připravit. Já nenávidím obzvlášť všem přenosu jakoby překvapení. A je to tady, je to já tady, si pamatuju, bohužel. Protože s tebou, jako ty máš taky kulatý, ale řekl bych, že vesmírně daleko ode mě, od ty číslovky. A když jsme to chystali, tady tohle stop, naše vysílání je skromný, raní, krátký, tak vlastně ty jsi měla narozeniny. A to bylo taky jako to překvapení, ale bylo to, jako, ale bylo to do zdi, to nikdo neviděl. To zůstalo jako uzavřeno, ale tohle to někdo vidí. Tak, ne, tak na druhou stranu, je to okamžik, který takhle vypadá myslí, to jako loučení. Není to loučení. Ne, dobře, naopak. Já se ne to většinou bývá, že většinou je tak, jako, že gratulujeme takhle, a pak přijdou takový. Já jsem se chtěla dostat k tomu, že bych tě ráda popřála, ať samozřejmě ty úspěchy. Já jsem tě chtěl si... poprosit, jestli bys mohla to, jestli bys zítra mohla přijít. Já přijdu zítra. No tak to je bezvadný, tak to se to mám, to je jako děkuju, jasný, protože já za sebe neručím. Ty musíš tento životní úspěch oslavit, ale já doufám, že ti nejen zdraví bude sloužit dalších 60, 70, 80 let. Pokoříš další světové rekordy. A hlavně, že nám všem budeš i nadále dělat radost, protože věřím, že nejen já můžu mluvit sama za sebe, ale popravdě já neznám pracovitějšího a vytrvalejšího člověka, než je právě Libor. A hlavně ty i vzhledem k těm svým pracovním úspěchům pořád oplýváš jako takovým životním optimismem, lehkostí a je to nakažlivé. Já myslím, že to Libor úplně nedocení. Ne, 60, já si říká, že budu správně, že mi tady, já si toho hrozně vážím. Děkuju moc. Tak prosím tě, hlavně děkuju pevné moc, zdraví. Nás my se známe, jakože, aby jsme neporušovali. On se zítra rozvolní, ale že tohle to si neudělá. Libor hlavně už je tak nějak jako v bezpečné zóně. Pevné zdraví, to je to nejdůležitější. Děkuju moc. Mnoho dalších radostných nových dnů. A děkujeme, že i nám všem děláš radost. A hlavně buď šťastný, protože to je v životě to nejdůležitější. Tak to je jenom taková pozornost. Samozřejmě je to hlavní překvapení. Můžeš na tebe čeká v pátek. Ne, tak budu tady celý týden, tak můžeš to protáhnout až do Vánoc třeba. Tak a teď prosím tady se, pracuje asi 300 lidí, takže my si to nějak rozdělíme po náprstích. Teď se pohodlně usaď. Ano. Bude to potřeba, aby se ti z toho třeba nezamotala hlava. A my teď společně všichni prožijeme v pár minutách život Libora Boučka. Na bohatý osobní i profesní život Libora Boučka už pomalu nestačí ani internetová encyklopedie Wikipedie. Jeho život je tam nicméně popsán poměrně detailně. Co se tam o něm ale pravděpodobně nedozvíte? Třeba že... Dobře naladit ho dokáže písnička Žal se odkládá od Jirky Korna. Žal se odkládá pro můj nezájem, stojíme před rájem a jsem rád. Mluví na jeden nádech a navíc strašně rychle. Miluje jídlo a držel snad už všechny diety světa. Nechybí mu sebevědomí. Před moderováním se vždycky rozmlouvá. Je vzorně vychovaný. Snaží se pořád vzdělávat a být v obraze. Je člověkem s největším přehledem o všem. Chodí včas.
Je schopen moderovat i chmelovou brigádu a vypointovat obyčejné asfaltování silnice. Ale hlavně neexistuje snad pořad, který by nemoderoval, včetně velkých televizních show. Jenom na Primě předvádí v tomto ohledu už hezkou řádku let parádní jízdu. Pojďme si ji ve zkratce připomenout. Začalo to Vyvolenými. Psal se rok 2005, když přišla televize Prima s reality show, ve které se účastníci nechali dobrovolně zavřít do vily, kde byli nepřetržitě sledováni a nahráváni. I v noci. A právě noční show Libor moderoval. Já v podstatě během následujících 10 dnů podstupu liposukci a nechávám si vytrhat obočí, abych vlastně vypadal jinak. Klidně se mohlo stát, že by Richard Krajčo v jednom ze svých hitů opivoval na místo Milana Baroše Libora Boučka. Ono by to i dobře znělo, no posuďte sami. Libor Bouček, klička a gol. Jeden z Liborových klukovských snů stát se fotbalistou se sice nesplnil, ale díky komentování sportovních přenosů se na zelené trávníky dostává poměrně často. 3 roky po sobě například moderoval studio Ligy mistrů na Prima Cool. A co ho na tom nejvíc baví? Nejen adrenalin, ale i bezprostřední emoce, které sport přináší. Sledujete Prima Cool a máme za sebou první poločas konfrontace španělského a řeckého fotbalu. Pojď zpívat, tančit do rytmu. Gentleman a muž, který se umí chovat k ženám. Jen tím si je dokáže získat. Milovník něžného pohlaví musel zajásat, když dostal nabídku moderovat soutěž krásy Česká mis, která se mu později stala osudnou. Budete mě ještě potřebovat, Karle? Libore, já už vás nebudu potřebovat. Také za úspěšným vědomostním a zábavným pořadem Máme rádi Česko, který si drží v programu televize Prima pevné místo už 7 let, stojí Libor Bouček. Řekl bych, že tohle je taková nejmilejší část soutěže Máme rádi Česko, kdy si tak jako v klidu sedneme k chlebičkům. Seriózně vyhlížejícímu moderátorovi, za kterého je Libor považován, sluší i moderování charitativních pořadů. Jedním z nich je Kapka naděje. Můžu ti říkat Vendulko tady? Můžeš. Můžu? Můžeš. Víš, jak se řekne hebrejsky, můžeš? Ne. Tim šel. Dobře, tak tim šeluju, tím pádem, drá Vendulko. A teď je čas vrátit se do roku 2014, soutěži krásy Česká mis. Přitlačte se víc. To je lepší než honorář. Ještě více přitlačte. V rozjetém vlaku kariéry našel Libor opět místo na osobní život. Sice po 2 nevydařených vztazích až na 3. pokus, ale proč by se jinak říkalo do třetice všeho dobrého, že ano. Z půvabné slečny Gabriely Bendové udělal paní Boučkovou loni v srpnu. Čas dál si běží svůj maraton. Manželské lože začal záhy opouštět velmi časně ráno. Přijal totiž pravděpodobně největší výzvu dosavadní kariéry a stal se tváří zpravodajského kanálu CNN Prima News. Poprvé usedl za moderátorský pult pořadu Nový den 4. května. Náš tým se vám pokusí přinést vše podstatné proto, aby bylo všednodenní vstávání co nejpříjemnější. Ať máš i ty, milý Libore, co nejpříjemnější každý nový den a pohybuješ se nejen v televizním světě s takovou jistotou a přehledem jako dosud. Všechno nejlepší a ještě chvilku vydrž, něco tady pro tebe máme. Milý Libore, mám obavu, že by si ve svém kmeckém věku mohl zapomenout na dětství. Takže já ti přeju všechno nejlepší, co jenom ty si přeješ, aby se ti všechno dařilo ve tvém životě a aby se ti všechno dařilo. Ahoj Liborku, braček, tak aj touto cestou do CNN všetko najlepšie, najlepšie, najlepšie. Veľa, veľa zdravíčka, šťastia, šťastnú Gabinu a zapijeme hruškovica. Čau. Ještě než se zbudí kluci. Libore, všechno nejlepší k narozeninám. Přeju ti jenom to nejlepší. Přeju ti, ať jsi zdravý, ať jsi milovaný, ať máš kolem sebe samé, krásné, inspirativní a hodné lidi a jednoduše, ať si máš parádně. Libore, všechno nejlepší k narozeninám a ať vám vydrží ta chuť zkoušet pořád nové věci. Ahoj Libor, pozdravujem ťa, ja mám 40 už o pár týždňov viac ako ty a napriek tomu, že som od teba teda staršia, tak ja teba vnímam ako toho staršieho brata, ktorý sa o mňa vždy dobre postará, keď prídem do Prahy a si ku mne moc hodný, pretože ty si moc hodný a si ešte aj veľmi vzdelaný a rozhľadený a vždy ťa počúvam s otvorenými ústami, čo ty všetko vieš a ešte si aj šikovný, aj vtipný, tak prosím ťa, ostaň hlavne zdravý, aby sme si ťa takto mohli čo najdlhšie užívať a 40 je super, choď do toho, neváhaj. Milý Libore,
chtěl bych ti popřát všechno nejlepší tvým 40. narozeninám a doufám, že se nám někdy podaří ještě uskutečnit ty slavné výlety po Evropě, které jsou pro nás dodnes legendární. Každopádně užívej a mám pro tebe tajné heslo. Jakub na horách je připraven. Užívej. A tady nám někdo slaví. Milý Libore, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, ať jsi pořád ve formě, ať tě život stále baví a hlavně zůstaň pořád tak prima. Krásné narozeniny. Ahoj! No, toho, čeho jsme se před 15 lety tak báli, uteklo velmi rychle, možná rychleji, než bychom si přáli, ale je to tady. Ale jsem ti v patách, takže si pojďme říct, že to není zas tak hrozný a pojďme si přiznat, že bude podstatně hůř. Tak co bych ti popřála? Přeju ti hlavně zdraví, protože všechno ostatní už máš. Za těch 15 let, co nás spojí přátelství, jsme si vždycky připíjeli vínem. Ale já si říkám, že ten dnešek si zaslouží něco tvrdšího. Tak na tebe. Mám tě ráda. Vážený pane šéf-editore, milý Libore, je mi ctí, teda mám radost tě poblahopřát tady z terasy České ambasády v Paříži. No, 40 let to není špatný pro matadora českých médií. No a já ti přeju pochopitelně dneska zdraví, ale hlavně, aby dalších 40 let si měl tu zdravou drzost chodit před mikrofon, před kameru. No, a to by asi bylo vše, takže a vslibuji, poprvé a naposledy, protože jak říkáme v rádiích, když nemáš co říct, pust písničku, a já tady žádnou nemám, takže jenom a pouze pro tebe. Sous toi, de Paris, já nemám dolary, nedám ze safesu pas un sou. Il est vrai, že mám v Banque de France zlato, klíče však nemám. Můžu já za to, že jsem je ztratila. Sous les toits de Paris, já nemám dolary. Et voilà. Takhle, Laci, ten moderátor by měl vždycky něco říkat, ale... Tohle jsou fakt silný chvíle. Děkuju všem těm, kteří tohle přichystali. Bylo z toho vidět, že dobrýho kadeřníka jsem neznal několik let. Děkuju vedení různých médií za to, že dali šanci i tak vypadajícímu člověku. Děkuju všem kamarádům, kteří se tam objevili. A děkuju tomu týmu, který tady je připraven, jako je Dita, Marek, Milas a v první řadě také Soně, která fakt mě překvapila ze zadu a ještě přijde. Je to silný okamžik, ale je to jenom jeden z mnoha dnů. A děkuju hlavně vám divákům, protože vaše přízeň vlastně tak jakoby na základě těch tvrdých dat mi umožňuje pořád dělat to, co miluju a to, co zbožňuju. Ale pozor, nebuďme sentimentální, máme ještě minimálně 9 minut nového dne,